Takže čau lidi, já vás vítám u tohoto krásného výletu na Los Santos GTA Online. Možná si říkáte, kde to jsem. Proč jsem zády? Takový tomu, že se mě nevzáš. A taky, že mám 104 tisíc, je nás tady hodně. A v jiném baráku. Krásný baráček za 104 tisíc, možná i víc, nevím. Nevím, kolik stál. A sakra hodně. A tady můžu plánovat svoje hejsty. Konečně teda, takhle. Jednoduše. A podívám se do mý garáže. Tentokrát, jak jsem porušil pravidlo. Moje pravidlo v tom partu. Prvním, úzovka, partu. A moje otička. Takže jsem nic nevykradl. Jak je to možné teda? Moje krásný autíčka, jedno mi chybí, jedno mi ukradli. Ukradli mi to prstardi. Jinak už vidíte, že mám level 35. Což je víc než předtím. A nový autíčka, hezký. A vezmu tuhle motorku a jdem vykrádat. Jinak mám i masku. A to je. Ne, maska, tady maska. Co? Nemůžu masku. Jinak ta moje maska, nebo ten make-up, tak ten stál 5000. Je všechno stojí tisíce. Tak, teďko on konečně vykradem ten zasraný obchod. Outfit. Jo, jsem vrah. Jo, psychotik. On to překladuje psychotik. Tak, mám i víc zbraní než předtím. A to je třeba tohle. Tohle. Pane bože, to je aut. To je zbraní. Pane bože, já jsem s tím vlohle nebrakom nic. Tak pojď, jsem ty prachy. Prašule. Okamžitě mi ty prašule. Šup. Jsem ty prašule. Brokovnici. Trochu. A speedovaný je, to či zničím, kámo, nezničím, protože to nejde. Je ty prašule! Kolik? Tisíc, smrdě! Ano! Mám tři hvězdičky! Pane bože, spaťáci! Spaťáci? Pane bože! Pane bože! Ježišmarja! Co se děje? Jo, aha! Ježišmarja! Tam po někom jdou, po někom jiným než po mně. Mám jenom tři hvězdičky, já se to nezasloužil. Jsem mladá žena. Mladý démon, nebo já nevím, co to jsem. A nechci zomřít. Ne! Policajti. Tady. Dělej. Pryč. Rychle. Ne! To jsou policajti. Ne. Lasting deathmatch, já si last man standing, když už. Dělej! Jeď! Ty vole! Šlapni na to trošku, ne? Nebo pustem plyn, já nevím, co děláš. Mission nějaký, nechci, já chci last man standing. Když už, to mě baví více za to prašulu, ty vole. Jenom těch 100 000 jsem dostal jenom na tom. Last man standing, ho! A tak! Jeď ty kokos! Ježišmar! Alkoři! A za tým dotpeš, nechci! Amalia! Venga! Další! Ne! Ten tím zabiju! Dělej! Zmeni to! Na stop! Okamžitě na stop! Dělej! Já mám pravdělou gumu! Čo? Já mám pravdělou gumu! Gumy! Ježišmarja! A se deathmatch. Mám skuter. Ne. Dobrý. Jo. Jaký skuter? Prosím. Loď. Jeď. Last man standing. Berem. Jo, jsem dobrý.
Já jsem tak jsem moc dobrý, já se z toho pokakám, boj. Last Man Standing se mě baví asi nejvíc módů, co tady vůbec je. No. Ale možná se... Ne, nechci copyright. Nechci copyright, tak. Tak jo. Night, clear. Forset, aha. Forset, nebo... Co to říká? No pust ho, je to pro 4 dní! Pust ho ti povedem, nebo to lejvnu. Zdebe palferu, ale je. Můžu pust ho? Říkám ti pusto, bude to 2 na 2, to bude fér. No, tak to bude 3 na 2. Pusto ti říkám. Dobře, pozvu taky někoho. Ale vole. Všechny po... Je. Yeah. Mám ukryt masku. To ne jako. To ne, to jsem já. Kdo to byl? To tak strašně report tady. Report. Ne, já si srandu. Ne, já si srandu. Nebudu nikoho reportovat jenom za to, že máš tady masku jako já. A tak. A tak. Pus to. Play. 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Teď to pust. On to nepustil. On to vážně nepustil. Jako, jak se to jako představuje? No teď to pust. Teď, že to jde, kámo. 4 a 4 to bude. A tomu dám honor za to, že to vole zapnul. Tak. Dobře, vsadím na sebe litra. Ne, na můj tým, litr. Já nechci tu masku. Do prdele. Tak, nevadí. Jelej. Co jsi z této? Jo, dobrý. Oh la la. Krásná to grafika. Olala, krásné to autíčka. Čekat, inventory. Accession. A mask. Takhle, přesně. Já si změním vlasy ještě na videu. Tohle to nelíbí. Co to nelíbí? Co Minecraft? Jedem! Co to pro boha je? Co to? Počkat, dneska mají raketomety. Jo, to je tohle. Hello darkness, my old friend. Hello darkness, fucking my old friend. Je to jeden kill pro nás. No, pak budu mít vrtulníky a tanky a jsme v prdeli. Nehrajeme nic jinak. Já to zase hrajeme na hlucho. Ty vole, jako Seymour! Ty Židé to se... Nic proti Židům. Já jsem to myslel ze srandy. Tak drifty jako svině, Marcelko. Tak já jdem. Žigulí, žigulí, řekni mori za kůli. Jo! LOL! Pojďte! Jo! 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 Vin! Už jsem vyhrál litra, kámo. Kolik? 3000! Berem. Všechno berem. My jsme tak strašně dobrý, kámo! Hrozně úžasný přímo. Jelej, šup. Počkej, co to je? Jako tady oni se spavnuli, jo. Ty. No, tak to musel být... Masakr, dobrý. Tak orgasmus. Skákej, ty.
ženo. Tak. Tady to nem. Běž! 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 Lež! Lež! Nepary! Nepary! Běž! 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 Skoč! Běž! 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 Ne! Kurva, fous! To bylo fous. To bylo satraceně fous. Tyve, to tričko chci. A přemýšlím, že já si budu změnit na chlapa, tyve. Běž! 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 Skoč! Skoč! Padej! Nepadej! Oh my god! Tank! Vrtulník! Brný auto s kulometem! Policejní auto! Oh my god! Kdo jsme to vrtulník? Tak. Jeď! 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 Trochu Simpsonovi. Tak šup! Zaber! Jo! Jo! Máme killa! Máme double kill! No! Oh! Jak ho sejmul? Co jsem tam dělal? Kým pívo? Hajzl někde. Tyve, tak... Co to je, vole? Má vrtulník, tomu neutečeš. Tak dělej. Co jsme vyhráli, co? Ne. Jo, už. Finder. Tak jo. To se mi líbí. 6780, ty vole, to chci. Jo. Jeli, jeli. A fakt nevím, co mám najít jako. Já vůbec nevím, co mám najít. Tady to Last Man Standing mě moc nebaví, mám radši jiný druh. Tak. Jedem. Jedem. Kdo oni začínají vůbec? Tamhle jo. Ty vole. Stoj! Aha. Si skočíme taky, ne? Sorry! Kdyby to bylo hejt, tak mě sežerou. Lol, ono se jmu, ne? Ne. Ach, podělej, sráči. Sráčovej. Pojďte, šup. No šup. OK, tak to uděláme jinak. Mrost tam totiž jde dát i... Dojít. Ne! Jo, dobrý, žiju. Tak úplně v pohodě. Nic se nestalo. 15 cesta. Že? Ne. Já jsem fakt dobrý, ty vole. Aspoň tady rychlý auto. Všichni nahoru! Rychle sejměte tu... Víte co? Tu píp. Pojď sem rychlejší.
Nevím kde, nevidím ho. Dobrý! It's perfecto, my friend. Scheiße, das ist nicht gut. Sir Hans. Hans? Ja? Šest tisícka. Už mám 6 litrů. No jo. A dělej. Na sedmi. Tady. Kto? Já fakt nevím, co mám lejt, jako. Vůbec. Netuším. Tak jdeme. Šupy to presto, numero seto. Abych nebyl za ní tohle, jo, takže. Ve skutečnosti teda myslím. Dobrý, žiju. Tak, jdeme. Poběž ty lemro. Poběž. Co ty se... Co se tu válíš? Sledz mi. Se zabil. No má se zabil. Má mě řek. I give up. Čau. Čau. Dobrý. Dobrý. Netrefí, jo, netrefí. Ty krávo! Oh my god. No a co, vole? No a co? To už nezastaví. Naší jejich skázu už nezastaví. Hihihihi. Kam ty jdeš, teda? Kam ty jdeš? Jo. Takže já nevím, kam. Pojď se ní o to. To je úžasné. Můžeš to střílet sám nebo ne? Nemůžu. Beru tank. Plán B! Nebo C. Ne. A beru tank. Jedeme! My friend! Jeden tank. To není pan auto, je ten debil řezník. Děláš si prdel! Děláš si za mě prdel! Sejmu. Dobrý. Tak, zase winner, jsme všichni winner. Jo, dali jsme to. Kolik? Jenom! To jenom je fůzor. Hej! Tak v tom případě jsem druhý. Jo. Ne. No co vidíte teď vlastně, co jsem. Teď ne. No, jak dislike, vole, like, vole, to bylo úžasný. 2720. Jicka. Ne. No vote, no vote. Nebo tři. Čtete jo, dokonce. Nebo čtvrté dokonce. Mezu. Přímo úžasný. Tak dáme freedom. No takhle, já dám quit. A jdu si vybrat prachy. Tak jo. Dělej. Tak tady dám střih. A již zase za chvilku jsem tam. Tak, jsme zase tady. A kolik mám peněz? Ani šok. Jo, mám level up. Max health 20%, last man standing už nejdu. Tak. Teďkon. Plánoval bych.
To je tady. Plánoval bych. Ne! Ty fule! Já nechci. Tak jo. Pán má, vole, stíhačku. No, to měl nějaký kýle tady oko. Tak já se vezmu taky. Pokud tam je teda. Tady je! Máme letadílko, tak se zaletíme. Proč ne, viď? Dělej. Dělej! Já to trvá, kurva. Vedni to! Tak. Čau, kámo! Předeženu, počkej. Turbulence! Tony, to se nesmí. Ty vole, ty vole. Ne! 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 Po! Dej! Ne! Pa dej. Don't padat. 6000 stop, ty vole. Kurva! Kameny tady, vole. Taky posraný. Dolů! Ne, nahoru! Ven! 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 Ono to bouchne! Ono to bouchne tak jako teda. Vidělej. Hlavu, ať ještě. Pojďte. Ten druhej. On tě tak, vole. A jen kolik dostanu, je mi to jedno, ale jsou za to prachy. A prachy jsou vždycky dobrý GTAčku. Ty ve kudy? Já chci auto. Chci auto. Jo, auto, hele. A pěkný! Pěkný autíčko, už je moje. Jak to dělaj, ty vole? Pak je profíci, ne? Oh shit, oh shit, oh shit. No jako mafie by byla tak mrtvej už pětkrát. Tak. A se prodrápal přes to. Úplně. To chci. To chci. To chci. Pojď sem! Milásek! Milásek! Hej! Já mám si hezky z druhého pohledu, ale prvního pohledu. A vidí. Já mám nachu. Na spytu, no. Tak. To bude trvat dlouho. Nahoru! Zvedni to! Dolu, dolu, tak. Jsem už čtvrtý? Tak to ne. To nebudu. Ne na dlouho. Do prdele! Duble se odpojil. To byl ten první kam. Ne, on umřel, umřel. Super. Brává šanci být první. Ale já první být nebudu. Čekaj. Tak, někde, musím, přece, lítat. Každý se chce naučit lítat, ne? Tak.
Ne. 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 Ne, špatný velebnosti. Nublade. Nublade normálně. Vůbec, kámo, stůj! Heizlern, zasraný. Je moje. Vůbec, mě zastřelíš už. Mě už zasejmeš. To už mě zasejmeš. Vedle, jak ta jedle. Zase. Tak, mě už se jmeš, kámo. Já už jsem ve vzduchu. A nikdo mě tam o toto nedostane už. Jenom já. A nemáš taky, vole, ale musíš se tomu dojít. Já jsem tě zabil, já jsem ten zmrt. Bych tě nechal možná i žít, ale já jsem zmrt. Já jsem prostě prdejná kurva. Ne, pa, dat. Já jsem ta prodejná kurva. Tak. Ne, padat. Tak. A co teď? Super aspirovaný. Jo, kámo, dálnice. Pohoda. Proč mi to kouří? Proč? Ne! Ne! Já to ještě vyberu, já to vyberu, já to vyberu. Pohoda, pohoda, lustr, ne! Ani nepřejte. Tak, ten třetí, dobrý. Tak se letíme pro další, vole, no. Šup, jedem. Ah! To bolelo moje srdíčko. Hrozně moc. Hrozně moc to bolí. Au. To bude, ty vole, to je pěkný, ale jak je to probíček. Jo, kurva. Takže fire se nepoužívá jako skákání, co? Tak. Ne. Oh shit. Jo, dobrý. Psa, prorazí, to je dobrý. Ty vole. Typuju, že kolo mám úplně v prdeli. Ale úplně v prdeli. Už bych se mohl udržet, ne, na tom třetím místě. Tyv, tyv, tyv. On ještě začíná bouřk. Tyv, tyv. Co to je? Se mi z toho kouří, jo. Je letiště? Ne, žádný radio. Ne, je to letiště. Měl jsi dobře, jo. Já už to seru. Takže za minutu to ukončím, tohle video. No. Takže si projedeme ještě po polní cestě. Já fakt nevím, co mám dělat. Já fakt nevím, já jsem úplně na sračky, jo. Žádný hejs dneska nebude. Já bouchnu. Ty kro. Dobře. Žiju. To je hlavně. Dobré se. Flipping hell. To chci domů, to chci domů, stůj, ty kurvo. Promiň, stůj, stůj. Tak, děkuju. Jsem dobro. Jo. Tak. Nic nedostaneš. Moje autíčko. Bobcat. Vše moje. Tak. Pěkný, ale.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď, kolik jsem dostal? 8,600, dobrý, dobrý, dobrý. Tak, a já tady to video ukončím, my se vidíme u dalšího videa na hru GTA Online nebo jakoukoliv hru a my se uvidíme u dalšího videa. A zatím čau.